Takže ahoj, já vás vítám u mého pyrotechnického videa. Je to přehled mojí pyrotechniky na rok 2014-2015. Už by to mělo být kompletní, akorát možná dokoupím ze 2, ze 3 kompakty. To se ještě uvidí, ale jinak už je to teda komplet. No a teda můžeme začít tím nejmenším, což je tady první třída. Jo, to je set Abracadabra, tady ještě původní, tady už jsem zkoušel něco. Jsou tam vlastně včeličky, čmáci, rachotivé balonky. Co mě jediné na tom zklamalo, jsou ty fontánky, protože je to docela velká krabička, jsou tam jenom 3. Ale tak za 35 korun je tam 7 různých efektů, což si myslím, že je dobré. Dále tady jsou 3 druhy petard, tyhle jsou klasičtí piráti, na šňůrku, jo, už ty novější, pak tady jsou trojití piráti, jsem rád, že mám, jo, fakt bouchnou 3krát, už jsem je zkoušel, jsou takovýhle, je to vlastně vyrobeno k 20. výročí firmy, jak tady můžete vidět, jo, je jich tam 100 kusů a stále 55 korun, což si myslím, že není hruza. Tady Pirát Double, je jich tam taky 100 kusů, tyhle ustále bohužel 100, ale zase jsou v takovýchhle krabičkách, jsou ještě škrtací, no, takže a vypadají asi zase takhle, prostě klasika, Pirát, dvojitý, no. Tak, dále tady mám nějaké ještě prskavky, abych nezapomněl, tady klasika, klasek, tady jsou 40 kusů, stále je 25 korun v Kiku, pro zajímavost jsem je koupil. Pak už tady raketky, Sniper, stále 40 korun, je jich tam 12. Mám je letos první, ale tak snad budou dobré. No, pak tady římanky, klasické 20 rané, 10 kusů, stále 80 korun. Jsou dobré, ale jako na Silvestra nepouštím, ale vždycky třeba před Silvestrem nebo tak. Hodí se vždycky. Pak tady divoké římanky. Jedna římanka je 5raná, jsou fakt dobré, měl jsem je už loni, takže jsem rád, že je zase mám. Byly za 100 v Kauflandu. Potom tady rakety ohnivá Gracie, tady je jich tam 12, stále 90, kupoval jsem zase v Kauflandu. Vlastně tady jsou 3 zelené, červené a modré, bílé. Klasika, jo. Mají dobrý efekt, jo, už jsem je měl i loni, fakt jsou dobré. Potom tady fontány, Vulkán, jsou tam 4 kusy, stále 50 korun. Díval jsem se na video, jako efekt mají dobrý, akorát netrvá moc dlouho, ale tak snad budou dobré. Potom tady fontána sopka, je to od Hornetu, mám ji jenom jednu a jinak efekt má stříbrný krekující vulkán. Je lehká, ale tak snad bude dobrá. Potom tady dvoje balení PUM, tyhle jsou barevné, tak oboje dvoje jsou od Hornetu, balení stálo 200 a tyhle jsou krekující, oboje dvoje jsem zkoušel a jsou fakt hodně dobré. Jako Hornet, co se týče PUMy, je má dobré. A teď se dostáváme ještě tady vzadu přednabité kulové PUMy, výbušná 4. Jsou to vlastně dvoukulové, takže vytvoří 2 efekty, je to už 3. třída, takže snad by to mohlo být dobré. No a teď se dostáváme ke kompaktům. Tady nejmenší, co mám, je Škorpion, 49 raný, má to jenom barevné komety a praskající komety, což si myslím, že není moc. Nevím, jestli to budu pouštět na Silvestra, jako na ohňu si myslím, že se to moc nehodí. Nevím, ale co tady pak dále mám je kompakt Haďák, 9raný. Na video jsem se díval, má fakt hodně dobré rány, stál 75 korun. Dále tady 16raný kompakt Baribal, stál 135 korun nebo tak nějak. Taky hodně dobré, mám ho ale prvně, ale podle videa jsou dobré. Kompakt Bumbac, kupoval jsem ho v Lidlu za 90 korun, 16 raný, no snad bude dobrý, podle videa taky nebyl úplně špatný. A poslední kompakt tady Bondovka, ten vám ukážu no takhle,
19 rany kompakt, stál 200, podle videa jako fakt hodně dobrý, no. Na ní se teda těším. To je teda asi z mé pyrotechniky všechno. Přeji šťastný nový rok a hlavně se neubližte.